Zdobení koní je ve Vlčnově převážně ženskou záležitostí. Koně strojili vždy galánky, dívky a ženy z příbuzenstva, často pod dozorem hospodáře. Pomoc mohli i mládenci z rodiny, kteří si jako ochranu před ušpiněním uvázali v pase starý fjertůšek. Dnes jsou zkušení zdobyči koní zamluveni ve Vlčnově i na několik jízd králů předem. Pomáhá však vždy celá rodina, protože je třeba navlékat nitě, podávat nůžky, jehly a hlavně celou výzdobu na koně dobře přišít. Kromě připravených ozdob potřebujeme také deku, starý turecký šátek, několik velkých jehel, bílé silné lněné nitě, červenou bavlněnou nit, 20 až 25 metrů bavlněné šňůrky keprovky šířky 3 cm a asi 10 metrů keprovky šířky 1,5 cm k zapletení copánku na hřívě a ocase. Navíc si připravíme 2 metry keprovky šíře 1,5 cm v barvě podobné barvě koně. Nezbytností jsou několikery nůžky. Rozdělíme si hřívu na jednu stranu, na druhou stranu. Tady máme kobylce krásně hříva sa točí. Upleteme z každé strany minimálně 3 lelíky. Jo? Jeden vepředu, co nejpředějc, jeden vzadu, jeden v prostředku. Lelíky normálně, jak kdyby jsme plétli copánky ze 3 proudů. A přidáme k jednomu proudu, přidáme keprovku. Nemusí jasáně velice stahovat. Tak tam zasej. Budu muset asi udělat nějaký suk. Druhý. V prostředku uděláme třetí. Já to většinu dávám jako jenom na tři. No. Já teda upletu ještě lelíky na ocase. Tady hlavně musíme dát pozor, aby deka byla rovná, aby se tam neudělal ze spodu nějaký sklad. Hlavně tady v kohoutku. Jo? Protože potom tam dáme sedlo. Už jsem viděl koně kvůli tomu aj jízdu králů nedojezdit. Tak, podíváme se, jestli máme přibližně na obě dvě strany. No a deku zakryjeme
šátkem, turečákem. Turečák je veliký, trošičku ho tady složím. No, vem si tak. Dáme podložku, dáme sedlo. Podložku. Sedélko. Marti, tady z druhé strany se mě ohlo. Dobré. Podám ti tak. Trochu si každý kůň sa při sedlání nafoukne. Toto je samozřejmě nejlepší vždycky s koňákem konzultovat, protože přece jenom my nejsme zas až takoví odborníci. Tak, deku, teda šátek k dece přišijeme, aby nám nejezdil. Já dělám jenom pozor. Sebe popichat můžu, koňa ne, takže pozor na koňa. Jo. Já dělám jenom takové veliké stehy, někdy aj klidně z 10 cm dlouhé. To je jenom, aby nám to nejezdilo. Tady stačí a 2-3 na tom rožku. To samé uděláme na druhé straně. Ten šátek a i ta deka by měli tady malinko trčat, aby jsme na to potom mohli přišit hřívu. Nebo to, co přijde, ta ozdoba, co přijde na hřívu. Vždycky ruku pod šátek, jak už jsem říkal, sebe pichnout můžu. Kobyle by se to asi nelúbilo a pokopala by nás. Tak, můžeme donést prsa. Já dávám první prsa. Nachystám si tady keprovku. Této silné keprovky, této tlusté, mně stačí a 2 metry. Takže prsa. Když dávám jakoukoliv ozdobu na koně, jdu ze předu, dám koňovi očuchat. Pojď z druhé strany, prosím tě. Pod hlavu podám. Růžu pěkně na prostředek, vezmu keprovku a keprovku uvazuju za druhou nebo třetí růžu. Uvážu jednu stranu, uvážu na tvrdo. Dva, tři suky. A druhou stranu si vezmu a uvážu si ji jenom takto lehce. Na jeden souček a nechám vyset. Ještě jsem mohl trošku přitáhnout. Tak. A teďka máme moc růží. Stejně by to jezdec pokrčil, jak se pustí jatřmeny. Ostřihám a dám pryč. Toto je montážní, to můžeme dát také pryč, špagát.
Samozřejmě se musíme podívat, aby jsme byli ve stejné výšce. A ano, přesně, aby růža byla na prostředku pěkně pod krkem. Tak. Přidrž to, ještě dávám to pod sedlo. Sem až? Níž. Tak. Tak. Jak mě říkal můj učitel strýc Křapa, nikdy nevidíš obě dvě strany naráz. Takže a i když bude jedna o 5 cm výš nebo níž, nikdo to nepozná. Tak, zkontroluju, jestli jsme skoro ve stejné výšce. Tady je to krásné, takže tady toto přivážu napevno. Další dva suky, ať nám to neléce. Většina koní u nás má růže, jim to visí, když dám tady tento popruh. Nemůže se stát, že by to spadlo z toho koně. Nemůže to povolit. Nemá kde. Ta keprovka se nevytáhá, takže ostane to takto. Takže dáme, svážeme kola. Takže keprovku přivážu na jednu stranu, na to kolo. Udělám si klidně suk a další kolo třasákama dolů musíme. Tak a ještě jeden souček. Tak, máš to, držíš to? Beru druhé kolo. Dám ti ho do druhé ruky. Dám si zase druhý suk a přivážu kolo. Jo? Tak to, teď to máme připravené, můžeme s tím na koně. Takže dám koňovi očuchat, ať ví, co na něho přijde, co na něho navlékám. Koňák si ho podrží. Vždycky, když dávám cokoliv nového. Jinak to kolo, tady to prostřední, my už ho máme připravené, je prohnuté, aby na tom koňovi sedělo. Jo, tady vidíme, že to kolo pěkně na něm sedí. Jo. Paráda. Niť. Máme na prostředku. A přišijeme kolo až pod deku. Zase strčím ruku pod deku. Tak, abych nepichl kobylu. Já většinu v tomto momentě sedám na koně a sedám na něho obráceně.
zas ruku pod deku a šiju co nejblíž k obruči. Aby se nám to nehýbalo. Jedenkrát to přišiju tady a pak to šiju ještě tak. Suk. Šáhnu kobyle pod ocas, Jaro. A protáhnu keprovku. Tady udělám suk, moc nepřitahuju, ať ju to nebolí. Jak vidíte, volně suk. A tady na to kolo přivážu. Tak. A teď už nám může kobyla dělat, co chce. A kol se nezbaví. Jsou pevně přišité tady a tady. Přišiješ tady to kolo, přišiješ takto, takto, jak jeho přišiješ. Já přišiju druhou stranu. Zase je ruka pod deku. Sebe dopíchat můžu. Tak, trošičku to popravíme, ať to nemáme rozvrkočené. Jo, ty jsi šikovnější. Takže v tomto okamžiku jsme dali kola, kola jsou pevně přišité a necháme kobylku projít, aby jsme viděli, jestli nám ty kola drží, nebo jestli nám budou nějakým způsobem dělat neplechu, jestli nám budou padat. Takže poprosím, mistře, trošičku se projdi. No, krásně nám to drží. Jaro, můžeš zpátky a nazdobíme ocas. Tak, dobré, výborné. Ve většině případů tady ostává větší plác. Tady máme kobylku. Takže tady na ten špagát, kterým jsme přivázali kolo, dáme velikou růžu. A zase na suk, na pevno. Tak, dáme šňůrku, provlečeme lelíčkem, přivážeme ještě jeden suk, tak dáme třasáky, dáme jich všechny tři, zasaď to není přeplácano, svážu k sobě.
a zas provleču. Jeden suk, druhý. Zas provleču. Tak, dáme tam růžičky, ať není vidět ten suk, jak je to zašmodrchané. Postačí. Nůžky, ostříháme špagáty. Tak, ocásek bychom měli. Můžeme dát hlavu. Hřívu. Na královského koně někdo dává věneček. My máme růžu. Takže kobylce. Neboj. Dávám pryč bílý třasák, ať ti to nejde do očí. A z jedné strany růže a z druhé strany přivážu na ohlav. Ty máš také? Výborně. Trošičku porovnáme. Přivážu k tomu lelíku. Zase dva suky, aby to nespadlo. Dva, tři, aby to nespadlo. Nesmím to natáhnout a dát úplně napevno. To musí tu být vždycky malinko vůle. Každý koník má s náma takovou trpělivost. Tak, tady ten popruh přišijeme na deku, přišijeme ho úplně na kraj. Musí tady být vždycky vlnka, protože když kobyla dá hlavu dolů a bude si chtět utrhnout trávu, tak by nám to urvala. Jo? Někdo tam dává gumu. Někdo má speciální gumu, dá tam gumu, aby se natáhla. A potom to má jako takto našponované. Ale jde to udělat i takto a každý jezdec, protože ono, jak ten koník jde a
se to kýve, tak každý jezdec si to popraví. Protože ono to někdy větr fůkne jedno s druhým, takže ta hříva se musí hlédat. A můžeme to svázat samozřejmě. Ano, to daleko od sebe ty tráčky, no. Tady to hezky svážím. Šup, je to. Takže věneček. Marto, dávám ho 20 čísel pod sedlo. Dobře. 25 a 20. Oni jsou na drátě? Ano. Věnečky? Aha. Tak když jsou věnečky na drátě, stačí přišít ve dvou místech. Když tam drát nemáme, když věnečky nejsou udělané na drátě, tak to musíme přišít aspoň na čtyřech místech. Protože ten věneček by se jinak zlomil a nebyl by to věneček, nebylo by to kolečko, ale byla by to šíša. A zase mám pod deku ruku, abych kobylu nepichl. Dávám růžičku sem. No. Takže kobylu máme nazdobenou. Dotáhneme sedlo. A legrut může do sedla a vyrazit do ulic. Poslední součást dobení je zvonek přivazovaný na třmen nebo na hruď koně.